Nás samotné to velmi překvapilo a velmi zajímá. Ten incident byl vyšetřován již od 19.3. Den poté po něm byl jmenován inspektor ze strany UEFA, který vyzval Slávy a hráče, aby se k věci vyjádřili. Samozřejmě byl vyzýván i pan Kamara, protože současně byly vyšetřovány oba dva ty incidenty. Jak tento, který jsme právě viděli, tak ten, který v médiích je rovněž zmiňován, a to je ten pozápasový útok pana Kamary na pana Kudelu. Tedy ten inspektor vyšetřoval oba dva incidenty na jednou. Během té doby Slávie a Hráč založili tři vyjádření, desítky důkazů a inspektor předložil 5. čtvrtý svoji zprávu. A 6. čtvrtý minulý týden bylo formálně zahájeno disciplinární řízení jak vůči panu Kudelovi, tak vůči panu Kamarovi. Ta řízení běžela samostatně, my jsme samozřejmě účastní jenom toho jednoho řízení proti panu Kudelovi. Dostali jsme čas vyjádřit se do pondělí, do 12.4. Ve středu zasedala komise a obdrželi jsme výsledek, který už je všem znám a byl bohatě medializován. Čili ten stop na 10 zápasů. Ano, ano. Vy jste ve vyjádření, vaše advokátní kancelář, uvedli, že jste nedostali odůvodnění toho rozhodn rozhodnutí. Proč ne? Je to tak, bývá to standardní proces v této fázi řízení. Ta disciplinární komise rozhoduje na podkladě zprávy toho inspektora a Poté vydává jenom výrokovou část rozhodnutí, to znamená, řekne, k jakému skutku došlo, případně, že k tomu skutku vůbec nedošlo, uloží trest. A ta potrestaná osoba následně má možnost požádat o důvodnění, to už jsme udělali. A jakmile jej obdržíme, tak budeme moct teprve vyhodnotit, na základě jakých důvodů, argumentů, důkazů disciplinární komise dospěla k tomu svému závěru a pak zvážíme s klientem podání odvolání. A vy jste o tom odvolání ještě nerozhodli, protože předpokládám tedy, že podle vás ten verdikt není správný, že ten skutek, tak jak ho tedy popsala disciplinární komise, se nestal. Je to tak. My vycházíme z informací, které jsme měli od inspektora, který dospěl k závěrům, že ten skutek tak, jak důkazy byly předloženy, nelze prokázat. Nicméně komise dospěla k opačnému závěru. Pro nás to bylo velmi překvapivé, protože disciplinární komise se velmi velmi zřídka kdy odchyluje od těch závěrů inspektora. Ale, pardon, má na to právo? Může ano, se dostat. samozřejmě rozhoduje samozřejmě disciplinární komise, ta kom, si ty důkazy vyhodnotí sama. A v tomto případě rozhodli tak, jak rozhodli, ale my to odůvodnění ještě nevíme. Takže chceme vyčkat. Toho odůvodnění, ale je velmi pravděpodobné, že se odvoláme. A proč jste se ještě nerozhodli o tom odvolání, když s tím verdiktem nesouhlasíte? Neboť neznáme důvodnění. A je jedinou cestou, jak to odůvodnění získat právě to odvolání z čistě toho procesního hlediska? Nikoliv. to odůvodnění předchází odvolání. My jsme požádali o to odůvodnění rozhodnutí. A jakmile ho obdržíme, budeme mít tři dny na to podat odvolání a pak dalších pět dnů na to doplnit všechny naše důkazy požádáme samozřejmě pak případně o ústní jednání a ta věc se, ta věc se řádně projedná. Klen Kamara tedy tvrdí, že Ondřej Kudela na něj měl tu rasistickou poznámku, to už jsme slyšeli. Je celá ta věc vlastně tedy jakési tvrzení proti tvrzení? Ano, důkazy, které máme zatím k dispozici, tak jsou skutečně vše jenom v rovině tvrzení proti tvrzení. Všichni Delegáti oficiální UEFA ve svých oficiálních reportech sdělili, že nic neslyšeli. Z videozáznamu ani audiozáznamu nic nebylo patrno, alespoň ne z těch, které my jsme viděli. Žádný záznam o tom, že by bylo vidět, co je řečeno, jak je to řečeno, tam není. A je to skutečně v rovině tvrzení pana Kudely proti tvrzení pana Kamary. A je tam samozřejmě ještě hráč Rangers, který rovněž tvrdí, že to slyšel. Čili ten hráč, co stál vedle něj, Zunga, pokud se nepletu, tak to, to jeho v svědectví může být tím klíčovým důkazem? Ono je to trošičku komplikovanější, protože Zungu stál zhruba stejně daleko jako pan Maser Černý, který poskytoval pomoc ležícím kuchtovi. Současně tam byl hráč Sima, toho vidíme tady, a tady hráč, hráč Deli. Oni víceméně všichni tři byli plus-minus stejně daleko. Když to zastavíme, jestli můžeme režit. Asi ne, ale Sima, Deli, ano, ještě před tím incidentem Zungu stál uh, vedle Deliho a tady pan Černý poskytoval pomoc ležícímu Hráči. No, když ale tedy se bavíme o tom, že to je tvrzení proti tvrzení, tak skotská policie se podle právního zástupce Glena Kamary chystá obvinit slavistického hráče Kudelu z rasistického chování a trestem může být pokuta nebo až půlroční vězení. Tak pokud už takto se vyjadřuje tedy podle toho právníka Kamary, skotská policie, která to chce tedy předat prokurátorovi, tak nesvědčí to o tom, že je to něco trochu víc než tvrzení proti tvrzení? Uh... Naša advokátní kancelář nezastupuje hráče v té trestně právní linii, jak jsem jak jsem možná zmiňoval na začátku. Nicméně trochu jsme předpokládali, že tato otázka může, může padnout a dovolím si na ní odpovědět, i když to nespadá úplně do našeho soudku. Hráč poskytuje veškerou součinnost místním orgánům a ta řízení běží naprosto nezávisle na sobě. V tento okamžik my se ohrazujeme vůči tomu, co tvrdí právní zástupce pana Kamary, protože tam probíhá schromažďování, standardní schromažďování důkazů. Ty si Potom vyhodnotí prokurátor a pokud i pokud by se teoreticky rozhodl sdělit obvinění, tak to ještě neznamená, že pan Kudela bude odsouzen. A